Co to je? To je švihadlo, ne? A co s tím mám jako dělat? Spojí na švihy, tam je všechno. Tak píšu YouTube, švihy. Tak a tady co třeba? Já chci skákat. Neboj se udělat první krok, je to strašně jednoduché a my ti s tím velmi rádi pomůžeme. A nezapomínej, že v tom nikdy nejsi sám. Nezapomeň také odebírat náš kanál zde a samozřejmě ti přejeme příjemné prožití svátku, hodně dárečků, hodně cukroví, ale nezapomeň to v novém roce vypotit se švihadlem. Měj se švihákům. Čus!